Jo, já ocel stíhám odvážet, to je dobrý. 5332 tun oceli. Produkce minulý měsíc. No. Ty bláho. To si myslím, že je docela slušný. Ale kam ten on míří, já nevím, já jsem ho poslala jenom tady do těch měřavic. Jo, takhle, on tam nemá cestu zpátky. On má jenom tam. A musí to vzít, já nevím kudy, aby se dostal zpátky, aha. A jo, takhle, ty to máš, ty to nemáš napojený zpátky, ty to máš do jednoho okruhu jenom. Co myslíš? No, já jsem ho chtěla poslat jenom do těch měřavic a zpátky, ten vlak. Aha. A ty to nemáš napojený zpátky, takže on se ti courá po celém ostrově, ten můj vlak. Počkej, no, tady chybí odbočka na druhou stranu, zpátky do toho... Jakože by jel zpátky Břemburku. Na tu kolej, víš? No. Do toho Břemburku. No, tak to doděláme. Už by to mělo jít, hele. Počkej, kde jsi to předělal? V Břemburku? Ne, tady, když se podíváš, on pojede, jakým směrem pojede, počkej. On jezdí po žlutý do Měřavic, by měl jet. No, tak pojede po žlutý od mostu. Od mostu, tady odbočí, pojede do Měřavic. No. A potom, potom, aby se dostal zpátky, tak pojede semka k... Lipevici. No. A tam na ty křižovatce jsem tam dodělal zelenou odbočku. Jo, takhle. Odbočku na zelenou. Takže on, odbočku na zelenou, on vlastně a díky potom... tomu se vrátí potom do toho Břemburku tady tudy. Po ty zelený. A tady by se to mělo napojovat, ne? Ne, nenapojuje, tak já to tady... Až tady napojí, až nahoru, teď tam jede vlak momentálně. Jo, tady se to napojuje, tady. Já to věděl, jo. Že se to tady napojuje. Jo. Aha. Jo. Jo, dobrý. Jo, tak takhle, to může Aha. být, ne? Než tam... Může být, jo. Jestli tam nechce dělat nějaký to otáčedlo nebo co. Plně naložit cokoliv a nevykládat... A... Ale jo, už se dostal po celý mapě už dokola a už jede zpátky. Dobrý, jo. On už to celý objel, chudák. A teď od toho jsem to dělal, aby to mohl obět. Sakra, teď jsem si zavřel okno a nechal jsem v depě vagóny. Smazej. Tyjo, ale jak v tom brodě, jak jezdí jeden vlak za druhým, tyjo, to je hustý úplně. To se mi líbí. Hele, a teď klesla produkce na 3579. Jo. Minulý měsíc. To se mě nedávno překvapilo, ale to nevím, jestli jsme se od té doby, od těch poloviny prázdnin spolu bavili. Ten Lugnuc, ten... No. Tak uveřejnil video o tom hodnocení stanice. Mm-hmm. A mě celkem překvapilo, že něco takového existuje. A že vlastně můžu mít třeba já u toho jednoho dolu na uhlí. Tam mám hodně na ty stanici hodně uhlí. Ale hodnocení mm-hmm. mám úplně příšerný, nebo bylo mm-hmm. příšerný. Mm-hmm. Měla jsem tam 9% jenom. A říkám, na tom taky záleží, vůbec jsem netušila, že tam něco takového je. Mm-hmm. No a teď už tam, já jsem tam přidala vlak, protože tam se odvážel špatně to uhlí a už tam mám 51%, tak pokud je to nad 50% mm-hmm. hodnocení stanice, tak je to dobrý. Mm-hmm. Jako, samozřejmě je to lepší vždycky, když máš víc procent, ale... To mě překvapilo, že prostě víš, že na tom taky záleží, že máš třeba ano, hodně ano. produkci, hodně vysokou, ale jak máš hodnocení stanice, tak ten důl se zavře. Hmm. Tady ale se nezavíraj, ne? No tak tady by se neměli zavírat, no, protože jak jsou obsluhovaný a tak, tak prostě
Tady by to mělo být dobrý. Že ten First on je lepší v tomhle tom. On je nějak ošetřený. Tak co, Vláčku, chlupáčku, kde pak jsi se poděl? Nevím, neviděl jsem ho, neviděl, holka. No, on někde se coural, ale tady mám, počkej, já si musím tady udělat další skupinu cestující. To mám vypnutý, že se ztratil vlak, protože kolikrát on se nestratí, on prostě jede jinudy, víš? No. A pořád mi vyskakuje nějaký okno. Já tady dělám teď z u toho brodu další červený koleje. A to z toho důvodu, že si dělám ten okruh a budu tam posílat vlaky pro prasata a pro alkohol. Víš, takže, takže tady pracuju na tomhletom. Dáme jim potom ty podmíněný příkazy. To je taky dobrá vychytávka, podmíněný příkazy. Ne, jo, že ne. Ne, že ne. Jsem si s tím hrál na té mapě, jak jsem ukazoval ty base Z, víš? Z basey. Tak jsem si tam s tím právě že hrál. Proč nemůžeš najít cestu vlaku? Kolikrát stačí obracený návěstidlo pod mostem? A nemůže najít cestu? Nemůže najít cestu, protože se nevejde do stanice, že tam jsou zajetý dva vlaky a on zůstal stát na konci dvoukolejného úseku. Aha. Jo, já už to úplně vidím, jak to tady bude. Což je paráda, což je úplně jako někdy můžu říct, že mě z těch kolejí už jde hlava kolem. Jo. Já se nedivím. Třeba jako tady u toho brodu, to je můj rekord, takhle nikdy složitou jako infrastrukturu, co tady jsem vytvořil, jsem snad ještě neměl, jako jo. Mm-hmm. Takhle prostě nevím, propěchovanou jedna stanice vedle druhý, že jo? Ano. No. Já jsem to teda neměla tak složitý, ale na jednom serveru jsem hrála a tam prostě nemůžeš bourat jenom tak jako tu zem dávat nahoru dolů, jak se ti zlíbí, to nejde. To bys prodělal i gatě, jo? To je strašně drahý. Takže no, ono i u CZTR, jako to je docela mastný. Jak jsem hrál, kolikrát potřeboval třeba jenom dva debilní čtverečky. A já se vycuc úplně z peněz, že jo. Ale prostě já jsem to potřeboval, že jo, udělat, protože jinak jsem nevěděl, jak to mám udělat. Jasně, no. Takže jsem to taky dávala tak různě. Ale jo, jako člověk si zvykne, víš, jako když nemůžeš utrácet peníze, které nemáš, tak je prostě neutrácíš, že jo. Ta vzducholoď vypadá vtipně, jak přistává na ten barák s tím heliportem, víš? Ale myslím si, že to je docela dobře postavený, jako. No nic, já jdu. To je srandovní, ale jak ta vzducholoď přistává na tom věžáku.
Já vím, proto jsem to tam dal, ne? O. Ona teda nemá moc závratnou rychlost, 128 no, km. No, já jsem to tam dal jenom jen tak, prostě. Jasně, ať je zábava, no, tak to víš, že jo. Tak se ukaž, vzducholoď. Jak tady přistáváš na tom věžáku? Jo? Já vím, co jsem neudělal. Já nevozím, nevozím zeleninu ještě z těch sadů. Ha? Aha. No to nevadí, já jsem čekal, až se trošku rozjezdějí tyhle ty vlaky. Jo. No jo, cestující vydělávají, tak to je dobrý. Mně teda, já s tím nemám moc zkušeností. Jak dlouhý máš nádraží? Pět. Dobrý, vejdu se. Pát letadla, letiště Brod u tebe. Jak to? Pát letadla, dva lidé zahynuli v plamenech v letišti Brod. Hmm. Kde máš ještě to na cestující, v kterých městech? Mám Lhotkov. Tam je. No, ten Lhotkov zatím jenom, ale můžu to... Dobrý, Lhotkov zatím jenom. Dobrý. Zatím jenom, jo. Ale to tam neříkali jako číslo toho letadla, jenom že... No jo, jenom dva spadlo, jsou. No. Hm? No. Ale já ho nebudu klonovat, ono to prodělává, tak nechám dvě. Když tak potom bude jenom jedno asi. Aha. Víš co, ono to bude asi dělat, protože tady jak je to město, tak prostě ty letadla kolikrát přes ty baráky špatně přistávají. No to jo, no. A to nevím, co s tím mám udělat. Jedině tady pár baráků takhle odbourat. Že prostě i tak ty baráky si tam ty lidi postaví, že jo? To si stejně postaví, to máš to. Zbytečně jim to tam budeš bourat. Jedině udělat zábor pozemku, no. A nastavit tam takový ty, víš co, takový ty značky. Ano. No, zabrat ten pozemek, aby tam nic nestavěli. I když těm barákům to asi nevadí, že přes ně lítá letadlo, ne? Já vím, ale letadlům vadí vysoký baráky. Jo? I tady v té hře to nevím. Já vím, nevím já o tom, vím, jako... že vždycky s tím byl problém právě. Aha. Nevím, když tak přátelé, vážení a milí, můžete napsat, jaký s tím máte zkušenosti s těmi vysokými baráky, ale já mám pocit, že to bylo vždycky problém, no. Jasný, ono to tady... Mm, to je problém ono. S vlakama, co? Jo, tak už si na to přišel, jo? Proč, to je ono, proč nemám rád, když musím stavět jako velkou stanici, protože v tom je akorát potom bordel. To je upřímný vyjádření. Jo, on se tady otáčí. Hele, já už mám 3,5 miliardy, ty jo. Já mám 4, 3, 5, 6, 9 a dál už to číst nebudu, to strašně skáče. Se můžeš vlastně na ekonomiku podívat, že jo? No, to víš, že jo. No, teď už to je plynulý.
Tady chyběla totiž jedna propojka a oni si to nemohli zkrátit přes průjezdnou kolej, víš? Ano, vidíš to. A to stačí taková nějaká hloupost, že jo? Můj vlak už je u tebe, hurá. Jo, ukáž. Je tam u tebe. No já? Právě odjíždí, ano. Ano. Ten jeden zakrytej, to je vůz na poštu, prosím. Prý. Jo, jo, jo. Ty jo, zase letadlo. Zase pád letadla. A zase u tebe, měřavice. To je divný. Ty to nemáš asi vypnutý, co ty? Mám vyplý, to jsme se dívali na to posledně. No. A já se podívám ještě u sebe. Je. Tam něco. Jsme se právě koukali minule a je to vyplý. No já jsem se teď dívala, tak se dívám a měla jsem tam redukovaný. Aha. Ale nevím proč. Když já jsem tam dávala žádný, tak já nechci, aby mi padaly letadla taky. No a kde to je? Počkej, nastavení katastrofy. Vypnuto. Nastavení, no. Vypnuto tady mám. A nemůžu s tím hejbat, s tím můžeš hejbat ty jako server. No právě, že jsem to dávala přece původně vypnuto. No. Ano. No, tak jinak bys to tam neměl, no. Že jo? Ale nechápu, proč já jsem tam měla redukovaný teda v tom případě. Protože to se, ještě to tam je napsané, že tam je uložený v to v té stávající hře, že to není obecně. Mm-hmm. Takže to bylo původně vypnutý. Ale nechápu, proč tam mám teda teď redukovaný. Měla jsem. Už jsem to změnila. Ale nevím, proč to tam bylo. Já jsem to neměnila přece. Ale zajímavé je, že padaly jenom moje letadla. No právě. Jinak poslal jsem, jak jsem ti poslal ten vlak, tak ten od tebe jezdí z Brodu. Nebo ode mě. Jezdí Brod, jo. Brod, Břemburg a potom jede k tobě. Nahoru, dobře. Já chci, aby se to město trošku víc rozrostlo, víš? Uh-huh. A až bude trošku víc rozrostlejší, tak taky budu posílat ještě někam. No, teď už fungujou překládky cestujících, panečku. No, vidíš, tak si to a je tady tvoje letiště. Letadlo. Jo? 7 cestujících z letiště Pánice a 33 balíků z pošty z Výtoničky letiště. Uhum. A letí do Vodevín západ. Jo. A teď je 41 cestujících najednou a 8 balíků pošty, protože to přivez autobus. A koukala jsem se, že loni až na pár drobných, uhum. Tak mi všechny vydělávají vozidla. Vidíš. Tady to poštovní je v minusu. Ale to je minus 15 000. A tady letí vlak s dobytkem. Jo, vlak s dobytkem letí? No. Oni jsou všichni vlaky s dobytkem pryč, ty jo. No. A zelenina už se nakládá. Zelenina se nakládá. A dobytčáci už odjeli všichni, no. A to se mi už tam dá opět, jako. Jo. Ale ono je pravda, že oni to mají jakože kus přes celou mapu, no. Tady jede další. Mm-hmm. Tady další, no. Ale víc jich tam asi dávat nebudu. Já doufám, že to budou zvládat podvážet. Pět je hodně. A ono teď jsem tam dal ty se zeleninou, víš? Takže. Jo. Takže ono tam vlaků bude jezdit dost, no. Mm-hmm. No. No nic, hele, tak já bych to asi tady ukončil. Jo, dobrý. Už z toho zase pomalu šilhám. Takže jo.
Tak se mějte dobře, lidi, zlatí. No, mějte se krásně. A mějte se krásně. V příštím díle zase někdy naschledanou u dalšího videa. No, a příště já se vrhnu asi na nějaký průmysl zase v nějaký jiný oblasti, abych to neměl všechno organizovaný jenom u toho brodu. Ježíš, to je směť. Když se na to podíváte, jako oddáleným pohledem, tak to je čas. Takhle je to dobře vidět, jak se to tam všecko točí, jak červíci. Viď? Takový bílý. No, tak příště by jsem se vrhnul na nějaký průmysl, který je v třeba u toho kostela Teca nebo někde tady na tom druhém konci. Jinak teda začali jsme spolupracovat, vidíte první most, jezdějí nám tam po jednom vlaku, já teda posílám k Nirase jeden vlak, Nirasa asi ke mně taky posílá jeden vlak, si myslím. Dva dokonce. Dva. Je to daleko, tak dva. Já posílám zatím jeden, tady nám jede krásný vláček, jede 120 km za hodinu. Ano. Tak, teďkonc jede potom po koleji, která vede k Nirase. Máme tady i připraveno potom v budoucnu na nákladní dopravu, ale tu jsme ještě nerozjeli, že ano? Zatím ještě ne, no. Tady je to nachystáno, ta odbočka červená. No. Nákladní doprava, takže zatím, až to tam budeme rozjíždět, tak to bude v příštích dílech. No. Takže asi tak. Tak jo, mějte se hezky a zatím ahoj. Ahoj.